Tak čau, tady Martin z Nomádem.cz. Jsme na srazu obytňáků, na takovým menším, ve Stráži pod Ralskem a natočíme si nějakou exkurzi. Tady vidíte našeho sprintera, tadyhle převaha Mercedesů, jeden jumper. Ale my se teďka podíváme na tuhletu specialitku, což je Ivanův GMC Vandura, Amerika. A podíváme se dovnitř, jak to tam vypadá. Tak pokud jste jako já v žádný takovýhle věci zatím neseděli, tak se vám možná asi bude líbit ten vnitřek, protože když se na to kouknete, tak jako tady v podstatě nic není dodělávaný, kromě tohletý klece na psa, na borderku, kterou jste viděli před chvilkou. A jinak je to víceméně originál. Takže koukneme se dovnitř, sedneme si, krásně pohodlná sedačka, i když je prý vysazená, tak je asi 300x pohodlnější než ta naše ve sprintu. Tohleto, všechny ty držáčky a takovýhle úchylnosti, to je všechno originální z výroby. Tadyhle úložní prostory, masivní dřevo všude, taštička na nějaký mapy a na podobné věci, na doklady třeba. Vypadá to fakt dobře. Ale co nás zajímá asi nejvíc, tak je vestavba, kterou si tam Ivan nechal dodělávat. Protože tohleto auto bylo vyrobené už z výroby, to byl takový obejvák, ale Ivan to posunul na další level a my si to prohlídneme teďka. Tu vestavbu můžete vidět vlastně tadyhle, jak to vypadá. A my se tam půjdeme teďka podívat. Ještě než vlezeme dovnitř, tak se na to podíváme zvenku. Tadyhle si nechávali dodělávat přípojku na elektriku, aby měli elektriku vevnitř pro vestavbu. Nahoře rakev samozřejmě na potřebné věci. Zezadu to vypadá zhruba takhle. Je to prostě nádherný auto. No. Všichni ho tady na tom srazu závidíme. Tadyhle markíza, není to taková s tou kličkou, je rozkládací ručně, ale rozkládali to tady, bylo to, já nevím, za 2 minuty složený, takže úplně v pohodě. Stoleček, židličky samozřejmě, to vozej uložený v tom boxu nahoře. A teď se koukneme dovnitř. Tak, takhle když sem vlezem, tak tady vidíte klec na borderku. Tadyhle vidíte postel, která je skládací, dá se z toho postavit sezení. Je sklápěcí elektricky mimochodem, což si ukážeme potom. Tadyhle je kuchyně, kde je takhle ještě výklopná část. Tadyhle je klasicky vařič od Dometiku s tou krytkou skleněnou, což je dobrý, že to v takhle malém prostoru ušetří spoustu místa. Tohle to dřevo a ten plyš tadyhle a takovýhle věci, to je všechno originál, jak to v tom autě bylo z výroby. Na okýnkách jsou roletky, které teda neumím stáhnout, takže ty vám neukážu. Tadyhle pod dalším víkem je dřez s baterií, takže úplně v pohodě umyjete nádobí. A tadyhle jsou různé skříňky. Tadyhle nádobí. Tadyhle prý byla televize, ale tu dali pryč, tak tady mají takhle úložný prostor nějaký. Tadyhle další úložný prostory. Tohle je mimochodem originál z výroby. I s tou roletkou, i se vším. Takže jako úložního prostoru tady bylo docela dost. Co se mi líbí, tak je lednice, která je v takovémhle boxu na plnových SUVech. Je to kompresorovka na elektriku, prý chladí úplně výborně. A jsou s ní spokojený. A tadyhle jsou nějaký různý úložní prostory. Tuhle vestavbu si nechávali dělat na míru podle svého zadání. A je to docela promyšlený. Tam takhle malým prostoru mají dost úložných prostorů, chytře řešených.
Vypadá to vůbec blbě. Tohle je na míru dělaná nádrž na vodu, která má objem 50 litrů, aby měli dost vody jak na sprchování, tak na umývání nádobí. Tadyhle jsou různé další úložňáky. Je to udělané fakt pěkně. Všechno to lícuje, což se nám ve sprinteru moc nestalo, ale to nevadí. Další úložňáky nad postelí. Tadyhle je nějaký ložní prádlo. Tadyhle taky asi. Jako vypadá to prostě dobře. Ještě tadyhle je vychytávka, protože jak je tu málo prostoru, tak když je venku hnusně a chcete se vevnitř třeba nasnídat, najíst, tak tadyhle mají takhle výsuvný stoleček. Kde si sednou na tu psí bednu, vysunou stolek a dá se jíst. Trochu tady překáží teda tyhle ty skřínky, ale jako nouzovka je to úplně dostačující, si myslím. Jo, ještě jsem zapomněl, v téhleté skřínce je klasický přenosný záchod. Na takovém malém prostoru to prostě asi nejde řešit jinak, takže tohle je asi nejlepší možný řešení, když je potřeba. Máme to řešené vlastně podobně zatím. Možná to vyřešíme tak, že postavíme sprchový kout a záchod bude jakoby zavřený nebo součástí toho sprchového koutu, ale to nevím, jestli se nám povede, takže tohle je klasické řešení, které se používá v malých dodávkách. Jako nic jiného tady nevymyslíte, že jo, pokud nechcete mít půlku dodávky zastavenou záchodem. Tak co je výborný na té kuchyni, je, že vlastně ta kuchyňská linka s tím vařičem je pověšená na jedno křídlo těchto dvířek. Takže to jde úplně perfektně rozložit ven, když si chcete vařit venku. Můžeš to rozložit teda. To je úplně skvělý. Takhle to máte celý venku. Uděláte si stoleček. Pod markízou tady na čerstvém vzduchu můžete vařit. Tadyhle se tam zaklopne tahle ta deska, kterou měl Ivan někde schovanou, ani nevím kde. Tam za tou skřínkou. Tamhle vzadu. A máte komplet kuchyň prostě. Takže tadyhle jsme ráno vařili nějakou snídaní, kafe a podobně. Takže tohle to je super. Co se elektřiny týká, tak zásuvku venku jsme si už ukázali. Teďka jsme píchnutí na elektrice. Vlastně tadyhle jsou zásuvky na 12 V, tady jsou dvě. Tady je zásuvka na 220, která jede v případě, že jste píchnutí na venkovní kabel na elektřině, což jsme my teďka. Tadyhle je další zásuvka na 12 V, protože to si ukážeme, jak řeší sprchu. Mají takový sprchový stan, který se dá postavit venku. A semhle píchnou vlastně mají sprchovou hadici s čerpadlem, takže semhle píchnou napájení od toho čerpadla a natáhnou si sprchu ven. Tadyhle je zásuvka, na ní napsáno měnič, která je aktivní v případě, že jede měnič napětí. Ten je, ukážem si elektrárnu vzadu. Nemají solární panel, protože ho nepotřebovali. To auto bylo projektované tak, že Ivan s Dášou jezdí na 3-4denní výlety, na kterým to úplně stačí, protože jako nemají v podstatě žádnou spotřebu elektřiny, potřebují napájet jenom lednici a občas dobít baterky u foťáku třeba. Takže si to nechali naprojektovat takhle, nechali si to na míru tu elektřinu vyrobit takhle a prý jim to úplně stačí, protože ono jednak si to dobijete někde před výjezdem, ale pak se taky dobíjí samozřejmě jízdou z alternátorů, takže se jim ještě nestalo, že by jim ty baterky došly. Tak je tu ještě jedna speciální vychytávka a to je sklápěcí postel, ale postel se nesklápí ručně, ale elektricky. No, prostě Amerika. Tahle ta postel je originál, viď, v tom? Originál, ano.
No, takže takhle to vyjelo z výroby, vlastně takhle to tam bylo. Tamhle můžete vidět další úložní prostory, nějaký podpostelí. A tím, že jsme sklopili postel, tak jsme získali lepší přístup k baterii, která je vzadu. A vlastně tam je komplet elektrika, takže na tu se koukneme teďka. Tak teďka se podíváme teda na elektrárnu dozadu. Která je tadyhle, takhle pod postelí. Takže tadyhle je zabudovaná baterie. Je to asi 180 Ah nebo 230, stejná jako máme my. A teďka si nejsem jistý, ale to asi úplně nevadí. Tadyhle je 300 W měnič. Ivanovi 300 W měnič stačí, protože říkal, že z toho stejně potřebují dobíjet jenom třeba baterky do foťáků nebo nějaký drobnosti. Že nemají žádný velký odběry, takže to úplně nevadí. Tadyhle jsou jističe, tadyhle je velká nabíječka na baterii, takže když se Ivan připojí v kempu na baterku, teda na síť, jako je připojený teďka, tak vlastně ta baterka, ta nabíječka začne automaticky dobíjet baterku. A funguje to i jako udržování, kdy Ivan říkal, že prostě celou zimu měl to auto píchnutý na nabíječce a ta nabíječka si udržuje vlastně kapacitu té baterky. Tadyhle jsou nějaký pojistky různý a tak, prostě klasika, tady asi není už víc co objevovat. Co se mi hodně líbí a co nás nenapadlo, tak je tahle ta zásuvka, kdy tadyhle vidíte stoleček, rozložený sezení, a teďka chcete pracovat třeba na notebooku, tak jako dobrý řešení je vytáhnout si tady 12V a 220V zásuvku. Jo, že nemusíte tahat prodlužovák k notebooku od někud z auta, jako to máme v plánu my, protože nás nenapadlo si tam dát zásuvku takhle ven, samozřejmě. Tak tohle je takový lepší řešení. Tak ještě když se podíváme ven, tak samozřejmě když umýváte nádobí a tohleto, tak ta voda musí někam odtejkat, že jo. Takže tadyhle je pod autem takhle odpadní nádrž namontovaná napevno. Tadyhle je kohout, který když otočíte, tak z té odpadní nádrže to vyteče. Dá se do toho kopnout třeba nohou, jenom že se tam ani nemusíte ohybat, což je úplně výborně vyřešený, si myslím. Co jsem ještě zapomněl, tak je řešení na jak se takhle vyklápí ta kuchyně, tak pro vařič je tady 2-kilová plynová bomba, takhle na hadici, že se to vlastně vyklopí s tím a ta hadice se tím pádem jako nikam neskřípne, nic se s ní nestane, je furt ve stejné poloze, ve stejné skřínce. Takže to je docela dobrý. Ještě by vás zajímala možná ta sprcha, o který jsem mluvil, tak to se dá řešit provizorně tak, že Ivan má vlastně takovouhle rozkládací kukaň, takovýhle sprchovej stan, kam jednak může umístit tu sprchu, kdy používá vlastně tenhle ten kýbl a sprchu klasickou, která je takhle, tahle ta hnusná tu máme taky, my to máme modrý, to vypadá ještě hůř, ale funguje to, je to sprcha na 12V zásuvku s ponorným čerpadlem, takže ponoříte čerpadlo do nádrže, zapnete si zásuvku, což vlastně tadyhle je otvírací, odšupovací okýnko a za ním je 12V zásuvka. Takže Ivan, že ten stan mívaj postavený tadyhle vzadu a píchnou tu sprchu do tohohle, tady mají stan a sprchujou se. A když mají ten stan postavený, tak mají venku v něm, tuším, že říkal, že v něm mají i ten záchod třeba, že se tam může hodit a že to je takový pohodlnější potom. Tak to byla Ivanova GMC Vandura, kterou tady všichni na srazu závidíme. Je to prostě nádherný auto, kterých u nás až tolik nejezdí. Já jsem to třeba takhle naživo zblízka viděl úplně poprvé a jako líbí se mi to hodně. No.
Takže jo, to je pro dnešní exkurzi všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, dejte odběr. Čím víc odběratelů, čím víc lajků, tím víc uvidím, že vás tyhle videa bavějí a budu mít chuť točit další. Tak jo, mějte se a zase u další exkurze. Čau. Já jsem to dala asi.